Takže ahoj, vítejte u dalšího dílu mýho starého hardcore. Jenom tady najdu, tady je. Tak, už jsme se přihlásili. Zase osvícený tou lampou. Jo, dobrý, to jsou krávy, já jsem se jich jen lekl. Ale si to spám v pohodě, paráda. A minule jsme chtěli dostat to skladiště. Tak se vrhneme rovnou. Tak, tam jsem trošku líp vidět. Tak se mrkneme na to skladiště. Vyrobíme pár truhel. Co to provádím? Takhle, ano. Takhle 8 truhel. A ty tam nadáme. Uvidíme, jak se tam bude vejít. Jo, shiftem musíte. Tak, aha. Tak ještě mi jich zbývá 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 krát 2, což je 28. I'm not sure. Jo, 28. Dobrý. Takže narobíme víc. Nerobím to víc, nepotřebuju zapryč sebou nosit tolik koblu. To ani náhodou. Takže se mrkneme. Všechno použijem a jdeme. A jdeme dodělávat truhly. Tak. Tohle to furt stačit nebude, když už mám 16, celých 16. Ale furt to stačit nebude. Tak, ještě jsem. Ale aspoň jejda. Jsem ji nedal dozadu, jsem ji dal tady, to špatně. Tak. A i další chybička, a to je ta, že se do těch horních nepodívám, protože tam jsou nad nima není volný blok, což je potřeba. Počkat. Jo, už se do nich podívám, takže tady musím vykopat díru taky. Takhle. Tak, a sem dáme. Ježišmarja, jsem dostal špatně. Haha. A ne, to jsem dostal špatně. Pojď sem. A sem. Tak. Seberý, seberý. No, to mi došáhne. Seberý. Proč jsem tam flákl? Stone, a ne cobblestone. No, jedno. Tak, a už mi zbývá jen 12. Jen 12. 12 poměrně dost před... Sakra. Protože truhly jsou relativně drahá záležitost. Takže budeme muset... Co to... Jo, jasně, to jsem tam našel vlastně tam dole. Jasně, jasně, ale já nemám dříví. Takže co mi uděláme? Já se vydám ven, jak jsem na tom venku. Je den nebo noc? Je noc, tak se vyspíme. Aby byl den. O, já jsem posunul to pravou ruku doprava. Mělo to být ahoj, teď píšu poslepu. A vůbec. Počkej, ahoj, teď píšu poslepu. A vůbec netuším, jestli to píšu. Správně to mělo být. Tak to nebylo správně, dobře. Já jsem posunul to pravou ruku kousek doprava. Ale to kvůli tomu tady nejsme, aby jsem psal. Jsme tu kvůli tomu, abych... si vrbil sekiru. A šel na dřevo. Jdeme kácet na dřevo. A krásný den. Tak co tu máme? Nejsou tu nějaký creepři, aby mi neudělali moc radost. Je to super. Já se mi to fakt líbí, ale root flash. Ňami. Baštíme Rooten Flash. Wow, máme 12 Rooten Flash. Baštíme 12 Rooten Flash. Nezbaštíme 12 Rooten Flash, protože nemáme tolik málo Hunger Baru. Máme Hunger, ale to nám moc nevadí. Tak, takže vytěžím stromek.
protože Getting Wood máme achievement, haha. Ale nevím, k čemu mi je. Úplně k něčemu. A navíc se mi to zase resetovalo, takže mám achievementy každou chvilku. Velice užitečný. A svít mě něco. Baby. Tak, dobrý, jdeme dál na další stromek. Slyšte to? Stůl mě chce sežrat. Ne, stůl prostě vydává občas nějaký zvuky, takže to asi bude slyšet. Jak křupe a cvaká. Nevím, čím to je. Prostě stůl křupe. Hele, tak to je. Fakt netuším, čím to je. Další dřevo, to je nuda. Dřevo je nuda. Dřeva je hrozný množství, asi jenom trošku, ne? Tak, dřeva je moc a jeho málo. Když ho kácíte, jeho moc, a když ho používáte, tak jeho málo. Tady. Varáda, a už jen tady dokácet lesík. Je saplinky, jablíčka. Sakra, pusmě. Ne, budu učit další stromek. Jinak můžete si hrát, všimnout, že hraju na grafiku fast. Je to z důvodu, že jsme ve verzi 1.5.1 a grafika fancy se mi tady strašně laguje. Počkej, já se možná mimo systém, doufám, že nejsem mimo záběr. No, takže grafika fast se prostě laguje. Ne, grafika fancy se prostě laguje a já si myslím, že je to kvůli tomu novému světelnému engineu, který je v téhle verzi nově. Ale nevím to jistě. Ale dal jsem si na Skypeu nerušit, no jistě, že jsem si nedal na Skypeu nerušit. A je to. Kolik toho máme? Málo. Tak, tady budeme ještě real. Budeme tady těžit dřevo. Kácet stromy. Takhle. Takhle taky. Tak, tady taky. Ach jo, potřebujeme dříví, potřebujeme hodně dříví. Saplingy taky, ty beru taky, těma nepohrdnu. Se taky hodí. Tak, tady, ano. Tady. Jinak, omlouvám se vám, že se v těch hardcorech nic zajímavého neděje. Dřevo ovský. Ale nemohl. Nemohl bych to dělat z jednoho prostého důvodu. A to je ten, že kdybych umřel, tak to neuvidíte. A proto mě napadl nápad, že byste mohli napsat do komentářů, jestli se vám to líbí, jestli by se vám ten nápad líbil, tak to tam napište, tak napište, že to chcete. A jedná se o nápad, že já bych hrál offscreen, ale natáčel bych. A kdyby se stalo něco zajímavého, tak bych to dal do videa. A kdyby se nic zajímavého nestalo, třeba teďko se nic zajímavého neděje, tak bych to prostě tam nedával. Prostě nechci tyhle záběry, protože jsou nudný a vás to nebaví. Takže schválně napište, jestli chcete, abych jakoby takhle hrál offscreen. Ono by to bylo offscreen, ale kdyby se něco stalo, tak byste to viděli, protože bych to do toho videa dal. Takže tak se můžete rozhodnout. Bylo by to míň těžení, míň kácení stromů ve videu a víc zajímavých věcí, ale zase by to nebylo, že já tady třeba vykácím tenhle ten vršek a pak bych tady přišel a ono už by to bylo vykácení, aby, jak to, že je to vykácené. No prostě jak chcete, napište, jak by se vám to líbilo a já jdu pozbírat všechny saplingy. Kouknu se do inventáře jablíčka. Jablíčka si vezmu a prosprintuju, říct jsem v hardcore. Jablíčka jsou důležitý, jablíčka se dají baštit. Jablíček máme totiž 6 a dřeva máme dost. Takže já už jdu dolů. Ha, a cestou vezmu tam ten stromek. Čekat, kde já to jsem? Jsem se lehl, že spadnul dolů. Nespadl. Sebereme tenhle stromek po cestě. Takhle. Tak, ano, máme to. Hop.
kapitole jsem skákal bez jediného zranění. A teď dojdeme domů. Domů. Už jdeme domů. Jak jsme na tom se sluníčkem? Sluníčko ještě času dost, celkem, ale už tak, už se taky pomalu jak se to říká? No to je jedno, prostě zapadá sluníčko pomalu. Teď jsem se bagnul ve dveřích, paráda, co si víc si může člověk přát. Teď máme úplně plný inventář bordelu. Já mám nějakou bordel čestu, tohle ne. Dejme tomu, že tahle. Když vyházíme všechen tenhle ten bordel, pašně teď to nepotřebuju. Pak vezmeme tenhle bordel naházíme ho sem, protože to není bordel, ale rostlinné věci a jídelní věci. A jdeme vycraftit další hafo. O, tak to už by mohlo pomalu stačit, si myslím. Na bedny, na truhly. Doufám, že už to stačit bude. Protože už nechci. Jo, to bude stačit. To bude určitě stačit. Teď na to koukám. Paráda, a ještě mi hodně zbyde. Plac. Tak. 20 truhel mi zbylo. Já udělám truhlu na truhly. Ne, to zas ne, zas tolik jich nemám. Ale jdeme si pomalu rozstřídit nějak skladiště. A... takže si vyrobíme item framey. Uděláme si pár styků, protože styky se využijou někdy. Ale já je asi mám, mě napadá, ale jaký budu mít víc, ono to nevadí. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jo, počkej, my jsme na verzi vlastně. My jsme na vyšší verzi, takže já můžu udělat tohle, já to furt zapomínám. Bomba. Tak. To jsem mohl dělat i s těma truhlama vlastně, to mě nenapadlo, ale jsem zapomněl. A to bude ještě zapomínat dlouho, než si na to zvyknu. A jak to tady mám? Takže ono je to doprava vždycky. OK, OK, OK. Takže tam nahoře bude kobl. Kobl, tam. Takže jdeme pozbírat kobl. Nějaký ten koblísek. Tahle druhá je nějaká magická, se do ní hodně často se do ní buguju, furt, to je hrozný. Kde je ještě nějaký kobl? Vidíte, já už mám plný inventář, haha. Takže to sem nacpeme, hop, hop, hop. Kolik toho máme ještě? Ještě toho máme kolik v zásobách? Tutok. Tady už není nic, že? Tamhle není vůbec nic, paráda. A tady už jsem to opravdu vybral všechny kobl. Jo, ještě tam máme takový tyhle kobl věci. A nebo ne, ten nechám tady jeden stack. Protože kobl se potřebuje. Kobl je potřeba, jsem chtěl říct. A určitě ho využijem. Takže, co bych nalával do druhý druhly? Čeho máme hodně? Čeho máme hodně? Zatím nemáme hodně ničeho. Takže zatím ji nebudeme plnit, asi ničím. Ale ona se určitě něčím naplní časem. Každopádně já jdu to sklidit v obilí. A já to sklidím takovým high-tech, takovou high-tech metodou. Jen musím najít můj kyblík. Jsem slepej a nevidím svůj kyblík. Kde je můj kyblík? Že by byl tady můj kyblík, tady taky není můj kyblík. Kde je můj kyblík? To mi neříkejte, můj kyblík. Už jsem si říkal, to mi neříkejte, že jsem s ním umřel, pak mi došlo. Moment, teď jsem v hardcore, to se stát nemohlo. Počkejte, já vás kousek natočím, abyste viděli spíš mě. Takže to bude lepší. Teď bych měl vidět. Možná mám usrklou hlavu. Doufám, že ne. Tak, jdeme to tady skryt mojí high-tech metodou. A tou je voda. A je to. Ano. Všechno sklizené. Jako lusknutím prstu. Hele. To je party vít tohle. Tak ho tam necháme, ať si party, sakra. Ne, já ho sebral, no dobře. OK. Tak to zasázíme. Všechno. Teď už bych to mal zasázet celý to políčko a bude to cool. A 14, aha, tak možná ne, ale možná i jo. Nebo to vyjde těsně. A o jeden, paráda, ale co s tím jedním teďko?
OK. Tak ho dáme sem do truhly, protože je přebytečný. A jdeme nakrmit kravičky. Ježiš, těch tu je. A bude vás víc, bude vás ještě víc. Pojďte, pojďte, pojďte kravičky, pojďte. Pojďte, pojďte, pojďte. Puťa, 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 puťa. Puťa, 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 puťa. Počká, půjdu k vám. A jsem, že mi nějaká uteče. Ne, neutekla, dobrý. Množte se, puťa, puťa. Ještě nějaká, tady nenamnožená. Všechny, množte se, mohl bych vám ten výběh trošku zvětšit, uhni. Dobře, ty jdeš se mnou ven? Smůla, smůla holka. Nikam nejdeš, stůj! Ty krásu, stůj! A ty máš dvě srdíčka, tak sáně si ještě jedna bude k tobě mít srdíčka. Abys nebyla forever alone. Budeš forever alone? Já to, že budeš forever alone, holka. Tady už žádná nechce. Ty už všechny měly srdíčka. Koukám, že už ani ty nechceš. Dobrý, tak si trhni. Tak co teď? Nakrmili jsme naše kravičky. Takže víc odložíme. Víc odložíme a půjdeme sem mrknout do Branchmineu. Zase do Branchmineu. Já ten Branchmine nemám rád. Počkat. Ne, tak narychlo. Nejdřív se nabaštíme stejkem. Tady mi toho moc nepřidá. Takže víte co, já půjdu zabít kráv. Pár krav. Zabijeme pár krav, viček. Oh! Ty tady nejseš, viď? Není, ale hitnout tě můžu i tady. Tak. Zabiju vás. Aha, mi se rozbil meč. Všechny vás pomlátím. OK, všechny, ne, dobrý. Máte to spočítaný. Hej, co ty tam? To je blbá. Ještě tebe jsem hitnul jednou, OK. A můžeme jít. A zabijeme ještě tuhle malou. Já nechci zabít tyhle malý, ale tak co dělají venku? Dobře. Zabili ty malý. A kraviček už je tam míň. Tak je pak zase nemnožíme, to není problém. A máme 13 kůží a 20 masa. Paráda. Takže dáme maso sem. Je, tady máme suroviny. Paráda. A bych mohl se vydat do nedru a zabíjet vidre. Vidr skeletony. A pak zabít vidrbosa a postavit si tady beacon. To by nebylo úplně tak marný. A já se jdu podívat do nedru. Jdeme se podívat do nedru, fejteme, že mi to tam nebude strašně lagovat. A jdeme zkusit zabít nějaký vidr skeletony. Brnění máme relativně dobrý, jen tu helmu vyměním za železnou, protože tohle na sebe tahat nechci. Fíň akorát umřu. Takže železa máme naštěstí hafo. A další hafo. Zlata máme taky hafo, paráda. Dokonce bych si mohl udělat i nějaký jablíčko zlatý, tak já si udělám zlatý jablíčka. To je nápad, co? A my jsou z nuggetů, my jsou relativně levný, tak já si udělám dvě zlatý jablíčka z nuggetků. Tak, nebo aspoň myslím, že jsou z nuggetků, nejsou z cihliček? Já doufám, že jsou z nuggetků teda. Jeden, dva, jeden, dva. Ah, počkat, já vlastně nemusím, já to můžu udělat takhle, paráda. Co to? Počkej, proč se mi to vrátilo? Tak pustíme, dobrý. Ano, a máme dvě krásná zlatá jablka. Tak cože to oni vlastně dávají, nějaký dobrý věci, takže si to necháme a budeme to používat, když bude potřeba. Vememe si sebou krumpáčik, tenhle krumpáček taky a trošky možná taky. A tu helmu si dám na hlavu, víš to týhle kožený, protože ta kožená je k ničemu. A dám jí, kam já jsem je dával, dám jí sem, já jsem dám ten iron, tohle vemu, tohle dám sem. Do bordel truhly a dám tam i železo, až to nepotřebuji, železo. Chtěl jsem říct wood, neboli dřevo, protože to nepotřebuju, trošky ty potřebuju. A kyblík v nedru určitě nepotřebuju, to je jasná věc. A jdem se tam podívat. Ach jo, musím si hlídat čas, aby jsme netočili příliš dlouho. Tak co tu máme? Máme tady trošku lagy. Máme tady díru, paráda. Jsem sem chtěl dát ty dveře. A tak to už je trošku teďkon pozdě, když jsme tady. Tak jo. Doufejme, že tady neumřu. Když se mi to laguje. Tamhle nic zajímavého není. Chtěl by to tu nedr pevnost.
Tady taky nic zajímavého není. Já jsem si nevzal luk. Takže tady asi další dlouho moc nebudu, protože bez luku je to dost nebezpečný. Mám sice zbraň, ale nemám luk. To je špatné. A co pak máme tady? Máme hlubokánská díla, tam nechci, opravdu ne. Tohle to zrušíme, to nechci. Tak, a mrkneme se tady. Už jsem se lekl, že se mi to laglo a že jsem spadl do lávy, a dobrý. Tady není nic, zajímavého. A měly by to být ty kvarc bloky, jenže já jsem k tomu, že jsem tohle vygeneroval ještě ve staré verzi. Tak tady nejsou. Nabereme nějaký, no jasně, zbyl se, v hodě máme další. Ale kvarc bloky jsou až daleko. Takže, oj. Tohle zazdím, aby to tady neteklo všude. Teď to teče ještě víc všude, ale tak to se taky spraví. Tak, a jdeme. Oheň taky nechceme, oheň pryč. OK, tak se vydáme na druhou stranu hledat pevnost. Lag. Kde je FPS, jaká krása. Se skoro zdá, že to laguje ten portál. No, to je jedno. To bylo hnusný, já už jsem se řekl, že padám dolů. Sprintujeme po tomhle šutráku pomalým. Tak co, budeš tady pevnůstko moje? Pevnůstko, pojď sem, není. To je pakárna tohle, jestli nemá v okolí žádnou pevnost. Kam tohle vede? To vede hluboko pode mě? Ne. Vede kousek pode mě, tak to je v pohodě. Tak tady se vydám. A jdeme hledat pevnůstku. Slyším gasta. Mám strach. To je jaká krása hrát při 12 FPS. Co bych mohl zmenšit? Nechci touchscreen mode. Zkusíme to, to by mohlo pomoct. O, je to... Už nemám 12, ale 13 FPS. Jaká krása. Tak co, tady je všude láva? Tady je všude jen láva. Doufám, že sem nikdo teďko nepřijde. Naši pochodou doma a doufám, že se nevydají sem. Každopádně zrušíme tohle, protože to asi nepomáhá. Performance, dáme max FPS. A mám 20, ne, mám 16, ne, mám 1 FPS. Tohle mě štve. Co by, co je tohle z toho sakra? To radši nechám. Jo, jasně, vertikální synchronizace, vůbec netuším, co to je. Fast, mám fast. Far, zmenšíme far na short. Ne, ale to nejdu nikdy žádnou pevnost. Dobře, dobře. Tiny. Jo, jasně, tiny. Far. Dáme normál. No, ale to je to lepší. Co, pigment v bombíku, budeme si hrát. Máme tě, já mám pěknější. Ale máti do tebe nebudu, radši. To by mohlo bolet, to by mohlo stát i život. A i tuhle sérii. Kvůli takový hloupý věci. Takže ho necháme bejt. A jdeme domů, protože tady asi nic není. Tady bychom hledali pevnost dlouho. Dokud nemám luk, ani enchanty, nic, takže se radši vydá počkat. Ne, tam nepůjdu. Ne, tam nepůjdu už vůbec, ne, tam bych se zabil. Tak vyskáčeme nějak nahoru. Jsem zvědav, kudy. Tudy, jde to roztěžit krumpáčem? Paráda. Tak to stěžíme krumpáčem, protože nemáme lopatu, ale lopata na to nemyslím taky. Myslím se, ale nejsem úplně jist, takže... To je nějaký novější nemám. Nemám ji, opravdu ji nemám. Dobrá, tedy dobrá, tedy dobrá, tedy hop, hop, hop. Ten gast mě tady opravdu irituje a on tady furt nikdy je. A to dobře vím. No i jdeme zpátky. Tak to jsme nenašli, to je škoda. Podrbeme na nosánku, dobré. Dobře, tak se podíváme na zbytek dílu do Branchmindu. Ha, to jste šťastní, že? Ach jo, já bych chtěl diamanty. Tohle si sebou vezmu taky. A jdeme hledat diamanty, hop, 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 hop. Mám s sebou nějaký normální jídlo. Nemám, já ho tam hodil do pece a šel jsem bez jídla.
Jsem to ale hlupák. Takže si vezmeme tady v peci jídlo. Kolik máme? 15, to je dobrý, to je dobrý. 15 je dost. Prozatím, a tohle sem nepatří, tohle patří jinam. Tohle patří třeba sem do bordel truly. Tak. A jdeme. A jdeme do díry. Venku prší. A já mám lagy. Nemá to nějakou spojitost? Tak jsem se nabaštil během pádu, paráda. A jsem dole. Takže tady co? Tady jsem mrknem podi a počkat, tohle asi není chodba, kterou mám mít. Počkat, tady je to nějaký chaotický. Tohle určitě není chodba, kterou mám mít. Takže já to dělám obtři teďkon, takže to bude až tady. Tady je chodba, kterou mám mít. A děláme už dvojkové, protože když sprint... Iron, já nepotřebuji iron. A proč to žijem iron dvojím krumpáčem? Iron mám hodně, ale... Mám trošky, paráda, takže to dáme. Místo jablka. To teďko nepotřebujeme a jdeme dál. Hele, láva, paráda. Tak, jdeme jinam. Budeme někam do dále, daleké. Jo, tady je tahle stahnučná věc. No dobrá, tady, dobrá. Tak se mrkneme tady. Třeba tady. Třeba tady budou diamanty. Třeba taky ne. Nejspíš asi ne. Ale třeba jo. Prokopeme stone, další stone. Měli by se pomalinku končit. Ach jo, ach jo, ach jo, těžíme. Redstone, to nepotřebuju. Sakra. Dobrá, pobereme redstone. A dobrá, hele, koul, ten se šikne. Toho není nikdy dost. Koulu není nikdy dost, ten se vždycky hodí. To mě dostává, když kouká třeba nějaký let's playera. A ten už má hodně rozvinutý single player. A najednou koul. A koul si vezmeme, ten se vždycky hodí. A po chvilce, no koul těžit nebudu, toho mám hromady. Tak já když řeknu, že se hodí, tak já ho budu těžit. Proč to zase těžím železným krumpáčem? Tak jo, tak vás si budu brát jenom, když bude potřeba. Ne, já si to dodám takhle. Tak. Proč si je nechávám až na později? Protože se mi nechce nahoru kvůli tomu a když najdu diamanty, tak ty nebudu moc vytěžit kamenným krumpáčem. Tudíž si budu muset vzít železný nebo diamantový. Tak ten mám přímo k tomu, přesně k tomu. Takže jsme vytěžili uhlí, paráda. Jo, tady máme ještě ten redstone. Tak, ano. Tak a jdeme dál. Já chci diamanty, prosím. Chceme diamanty. I třeba tohle by se dalo, branch minování by se dalo udělat tou formu, jak jsem říkal, že budu těžit. A budu natáčet, ale zapnu to při nějakých zajímavých chvílích, třeba když najdu diamanty. Tak si řekněte, že to by bylo usnadnění jak pro mě, tak pro vás, protože hele, Torše, a tady už jsem nikdy byl, dobře, tak jdeme dál. Zflákneme trošku, tohle rozbijeme a kopem dál. Nějaký diamant třeba, prosím, ne. Ty diamanty mají zlé úmysly. Snaží se mi schovávat, co to jde. Od výšky 16 jsem slyšel, tak jak jsem vysoko. Výška 11, tady mají být diamanty. Tak v čem je sakra ten problém? Slyšeli jste to? Někdo zaklepal dveřma. Někdo otevřel jiné dveře a vytvořil tím potlak, který zavřel dveře. Paráda, zaklepal dveřma. Ale já chci diamanty, tady není nic, tady kopu dlouho a už tam není ani koul, ani iron, s ničeho jsem mi krumpáč, já se tak lekl a jdeme dál, já jsem se lekl, jak jsem zničil krumpáč úplně rána, co to bylo, pak jsem si uvědomil, ha, to byl krumpáč v pohodě. Takže kopeme dlouhou chodbu a nechoďte mi sem, kopeme dlouhou chodbu a hledáme nic, a teda hledáme něco, ale ono furt nic. Chodba už je celkem dlouhá a žádný kol, žádný iron, žádné diamanty, žádný redstone, žádné nic. Jenom hloupý stone a z něj je cobblestone. Takže nemáme ani ten stone. O, a teď gravel, tak to je úplně super, to jsem si přesně přál.
To zboříme, zbortíme. Tady taky. A paráda, koul už končí. Teda koul. Gravel už končí. Takže můžeme pokračovat v našem krásném cobblestoneu a kopání do stoneů. Stále nic. Stále nic, jak to hlíte ty partikly. Jo, dával jsem si pozor a opravdu jsou průhledný. Opravdu jsou lehce na průhlednatělý, prostě lehce průhledný, jsem chtěl říct. A kdo neví, proč to říkám, tak v minulém díle jsem nad tím polemizoval, jestli jsou nebo nejsou průhlední. Tak jsou, opravdu se mi zdá, že jsou. Tak už to vím. Nezjišťoval jsem si to, nevím to jistě, ale zdá se mi, že to taky. A já kopu dál. A kopu strašně dlouhou chodbu a ono prd. Ono prd. Zkusme tady kopnout do vejšky, jestli tam nebudou. No, tak ne, nejsou, škoda. No, nejsou, opravdu. Když by se mi zdálo, že tam nebyli. Nebyli tam? Ne. Fakt tam nebyly. Hele, jeskyně. A u lávy, to je paráda, když všude láva. To jsem přesně potřeboval, mít všude lávu. Dobrá tedy, takže půjdeme a vykopeme to aspoň to uhlí, co tady je nad lávou. A i ten redstone a takhle si obkopeme cestičku okolo lávového jezírka. Protože proč ne, když je to zadarmo? Protože je to nadlouho a mně se to nechce dělat. Tak si uděláme můstek, takový můstek, pseudomůstek. To nedošáhnu. Fakt. To jsem říct nechtěl, já nejsem sprostý člověk. Chtěl jsem říct sakra. Sakra není sprosté, sakra je slušné slovo. Ne, není slušné, ale není sprosté. Zombík. Někde zombík. Jsem víc, že mi sem schodí někdo někat. Dobře. Takže tady je koul, ten se hodí. Ten se vždycky hodí, ten já těžit budu. Tady taky. Aha, slyším toho zombíka, já mám strach. Ale vy ho možná neustříte. Jelikož to bych vám mohl říct další životní příběh. Jak řeším zvuk? Zvuk řeším tak hrozně krkolomně a hloupě, že sice tady mám mikrofon, aby se neřeklo. Ten nahrává, ale ve výsledném videu dám zvuk z toho mobilu. Bohužel, štve mě to. A je to z toho důvodu, že když nahrává na mobil, tak on nahrává, jsem zničil krumpáč, on nahrává jakoby jinou rychlostí, než je reálná rychlost, kterou točí Franz. To znamená, že já když jsem natočím video, natočím oba záznamy a pak to dám do sebe, tak si můžete všimnout, jak mluvím, otvírám pusu na videu, ale zvuk utek a zvuk je posunutý prostě. Na začátku je krásně synchronizovaný, ale on je pomalejší, takže mu ujede obraz. Takže to musím řešit tak, že roztáhnu, a jo, mohli byste si říct, že stačí roztáhnout v Sony Vegas, že v Sony Vegas stačí roztáhnout tu stopu toho videa a že to bude potom celý, že se to synchronizuje. Tak to jsem taky zkoušel a světe div se, na začátek jsem to synchronizoval, na začátku to bylo přesný. Nakonec jsem to synchronizoval, na konci to bylo přesný, takže jsem to roztáhl přesně, aby se tam akorát vešlo, spálil jsem redstone. Takže se mi to tam krásně vyšlo. Pak jsem vypustil prostředek videa a tam to bylo zase posunutý. To znamená, že zpomalení toho videa není stejné po celou dobu toho videa, což je super. Takže já vlastně jediný, co mi zbývá, je buď to si koupit kameru, což udělám, ale teď nejsou peníze, takže někdy našetříme na kameru a koupíme si kameru, protože ta bude snad hrávat v reálné rychlosti. A zatím to řeším tak, že tam dám vždycky zvuk ze záznamu a záznam z foťáků synchronizuju začátek a konec a ono je to uprostřed posunutý, ale už ne o tolik. Takže ono to nevadí, když prostě o 4 vteřiny dřív nebo později řeknu něco, co se stane. Že moje reakce většinou je stejná jak více jak 4 vteřiny, takže to fakt opravdu nevadí. Akorát ta kvalita zvuku může být horší, protože tamhle ten šmejt nenahrává zase tak dobře jako tenhle ten šmejt. A my už točíme krásných díl jak 30 minut a je tady tma a vy zase nic nevidíte, takže je už tady zase světlo. Takže já vytěžím tenhle koul a... To je stekitu a svídobístka. Ne, stekitu to není, myslím, je to jen svídobístka. Koul, to je fajná věc. Jinak, dostal jsem se na Artixův server pro fanoušky, zapomněl jsem se mohlit. A
jsem na RTXové server pro fanoušky a je to tam fajn, je tam pár lidí, je to tam fajn, dostal jsem se přes nábor, jsem na whitelistu, neskoušejte se na ně připojit, je to přes whitelist, IPinu vám se nějak nedám, protože je to přes whitelist a vám by to bylo úplně k ničemu, ale je to tam fajn. Vo víkendu jsem tam nahrál asi 20 hodin. A já se s váma chtěl rozloučit, co? Hele, další koul. A, tak vytěžíme ještě tenhle koul. Haha, koul hned vedle sebe, paráda, to se že tak často nestává. Dneska jsem strašně ukecanej a mluvím hrozně rychle. Doufám, že máte mozkové kapacity na to, abyste mě stíhali rozumět. Protože mám občas pocit, že vynechávám, že se snažím mluvit tak rychle, že vynechávám písmenka. Je to dost možný, protože když mluvím rychle, tak vynechávám písmenka. Tady další koul a to už bude asi všechno. Ne, ještě ne. A teď to bude všechno. Jo? Jo, je to všechno. Takže trošku Tak jo. No, zase redstone, já ten díl neukončím. No dobře, dobře, tak vytěšíme. Hele, kou, teda iron, ten se hodí. Ten se hodí, to bez zesporu, ten se vždycky hodí. Tak, tamhle taky. Ježiš, ten pokračuje buví kam zase. Jdeme za ironem, jdeme za ironem, jdeme za ironem. Tak, tady. Se mi zboří krumpáš někdy. Už slyším tu ráno, ale tam je další iron, takže ještě. Hop, ještě tenhle iron vemem. Tak, a je to všechno. Tak jo. Tak já se s vám poučím, doufám, že se vám... No, už to nechám bejt, ještě si beru kobl, mám kobl, paráda. Takže, já doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, tak... Dejte palec nahoru, budu za to strašně rád. Jestli se vám líbilo ještě víc, tak dejte odběr, abyste nepřišli o další videa. A jestli máte nějakou připomínku, tak nezapomeňte napsat koment, co se vám nelíbilo. Takže těším se na vás u dalšího dílu a čau.